v Lidlu a usnula jsem úplně random, asi ve 2 ráno, protože jsme prostě do 2 do rána volala Klárkou, která je v Anglii. Jsme facetimovali asi 5 hodin. Takže teď jsem se vzbudila, je 8, půl 9, tak je tam, je půl 9 ráno. A já chci dneska mít takový jako produktivní den. Navíc svítí venku sluníčko, takže je naprosto nádherně. Jak můžete vidět, jakoby, jo tak já jdeme s sebou něco udělat, protože tohle, co to znamená? Já si ráno vždycky snažím zapisovat do tohohle z toho deníčku, což je teda jako deníček vděčnosti. A já ho mám z nějaký random internetové stránky. Nejsem na to běžná. Ale stál asi 100. A to. Já jsem si teď udělala skincare a napadlo mě, že bychom si odpoledne mohli udělat takový jako skincare okýnko, protože jsem měla dřív akné a v tom minulém vlogu jsem nic moc neřekla a myslím si, že tohle je problém, který má spoustu holek, takže si řekneme, co mi pomohlo a co ne. Segra včera pekla tohle banana bread, takže ten si dám k snídani a dám si ho s jogurtem a nějakýma ořechama a that's it. Jo. Tohle máš snídaně, je tam teda ten banánový chlebík, řecký jogurt, potom tam mám nějaký mražený lesní ovoce a potom tam jsou mandle. A to je jakoby celá moje snídaně, má to všechno, bílkoviny, sacharidy, tuky, vlákninu, minerály, vitamíny, prostě všechno. Takže tak. Já si teď jdu dělat kafe a chtěla jsem jenom říct, co mi včera udělalo hroznou radost. A to je to, že já jsem mojí sestře pouštěla vlog, který je jako z minulého týdne, je to sestři z několika dní. Tam mi říká, že to dává hrozně jako starý Emma Chamberlain vibes. A mě to udělalo hroznou radost, protože já jsem na Emmě vyrůstala. A mám z toho fakt radost. Jakoby vím, že to není jako vůbec, jakože chápem. Ale jenom, že jí to dává takový vibe. Takže to mi udělalo radost. Že já jsem si řekla, že tyhle vlogy budou hodně unfiltered, budou takový, jakože nechci mít nějakou buchví jakou kameru a aby se každých prostě 20 sekund něco dělo. Já asi spíš chci to mít jako takový videodeníček prostě pro sebe. A tak. Jdu teď číst tuhle knížku a jmenuje se Why Men Love Bitches a je to od Sherry Argov. Se mi líbí, jakoby dost si myslím, že by pomohla s tím, jak vlastně funguje dating scéna. To jakoby třeba dělám špatně, ale pak vlastně jsem zjistila, že já nedělám nic špatně. Jakože doporučuji tuto knížku, pokud vás to zajímá. A myslím si, že to hezky nastavuje standardy vlastně žen v oblasti dating rybníčku. Když se mě někdo ptal na můj skrytý talent, tak je to vylívání kafe. Já vyliju minimálně 1 kafe každý den. Říkají mi doma malá katastrofa díky tomu. Když jsme si kupovali ten gauč, tak moje babička volala mojí mamce, jestli to je fakt dobrý nápad, i když mají doma mě. Jo. Tak, převlíkla jsem se do čistého oblečení, protože jsem se pila tím kafem. Takže jsem se převlíkla a konečně jsem se oblíkla kalhoty. A teď jdeme do zásilkovny, protože tam mám balíček, já jsem si objednala nový boty za zkouškový. Takže jdeme na to. Balíček. Miluju balíčky. Já miluju dostávat balíčky a miluju si kupovat věci a potom jakoby mít balíčky. Si jdeme udělat unboxing. Ten jsou obrácený. Tada! I love it. Tyhle samby takový tmavě modro-fialový. Takže to jsem si udělala radost za zkouškovým.
Úplně takový jarní botičky. Jsou k tomu ještě takhle jakoby tkaničky, kdybych chtěla jinou barvu, ale to určitě jakoby v mém případě nehrozí. Proč se mi do ní nevejde noha? A jakoby vejde, ježiš. 138. Gorgeous. Já mám mega moc radost. Jakoby jsou fakt pěkný. Fakt se mi líbí, ale dělají mi mega velkou nohu. Já mám docela malou nohu. Já mám 37,5 až 38, záleží na tom, jaká to je značka. A tyhle vypadají, že mám třeba teď 40 prostě tu nohu. Jakože pádla, chápem, ale nemám. Nebylo by lepší dělat toho markeťáka? Bylo parmezán prostě. A mám milé mě. Já jsem se měla plně narodit v Itálii. Jo. Jak bys se mohla narodit v Itálii, že neumíš italsky asi? Umím. Buongiorno. Buongiorno. Ciao bello. Bellissima. To nám říkali ty Italové. Co? Ale nic. Já umím jenom zprostý slovo. Já ne. Já nemluvím prostě. Já jsem si teď usmyslela, že si chci nabarvit obočí, takže si jdeme nabarvit obočí a jdeme si udělat takový skincare moment, protože si to zasloužím. Na obočí používám já už ani nemám tu krabičku, jo, ale je to prostě Sajos, barva na obočí a mám to myslím v odstínu Brown, nevím. Je to prostě Clean Girl Aesthetic, jako vůbec to není Clean Girl Aesthetic. Dávají se jako 4 díly tohohle z té barvy a potom jeden díl tohohle z toho, myslím si, že to je nějaký jakoby vyvolávač, nebo jak se to jmenuje. Zamícháme. Si to dám na řasy a na obočí. A dávám to jenom na takový ty konečky, jakože nedávám to k tomu oku. Já ani upřímně nevím, jestli se to může dávat jakoby k oku. Ale já už to tak dělám asi přes rok. Takže a zatím jakoby vidím. Bychom měli... Já si ještě stáhnu nějak vlasy, ať mi nelezou všude. Jsem mám skřipeček, který jsem mi dávala k Vánocům, je strašně roztavený, má takhle jako mašličky a je růžový. To víc si chcete přát. A je z Primarku. Na těch řasách to mám asi tak 2 minutky, takže teď to aplikuju na to obočí. Já mám obočí dost světlý, protože jsem blond. A mám ráda takový jako výraznější obočí, mi se vždycky líbilo na blondýnách jako tmavší obočí. Bohužel jako jsem nebyla obdařená tmavším obočím. Ale zase, když to je moc tmavý, tak si přijdu jako, že vypadám, že to nejsem já. Máme nebarvené obočí. Umaju tuhletu věc a ten kartáček. A nechám to na tom asi tak 2 minuty. 2 až 3 minuty. Mám to na obočí asi tak jako 3 minuty, takže to jdu sundat micellérkou. Mně přijde, že jsem teď hrozně vychytala hezky ten odstín, takhle to vypadá na sluníčku. A takhle to vypadá mimo sluníčko, že prostě konečně mám nějaký tvar a je to fakt pěkný, I like it. Jinak ta barva na tom obočí vydrží asi tak jakože týden cca, takže takhle jednou týdně zabere to reálně maximálně 10 minut a nemusíte používat tolik tušku na obočí a jiný produkty, takže si myslím, že se to fakt vyplatí. A když se třeba vzbudíte a jenom si to přečísnete, tak to taky vypadá dobře, takže doporučuji barvit si obočí. Já se jdu namalovat a řekla jsem si, že si u toho teda povíme něco ohledně té skincare, protože jak jsem ji zmiňovala, tak jsem měla dřív docela dost problematickou pleť. A moje pleť je taková hodně specifická tím, že já ji mám hrozně senzitivní a zároveň mám sklony k tomu mít takový ty uzavřený komedony, takže musím být fakt opatrná na to, co si na tu pleť dávám. A já jsem si dřív používala takovou tu jako hrozně virální produkty, vždycky jsem zkoušela jako všemožnou skincare a moje pleť to nezvládala, ona na to byla fakt špatně a potom jsem vlastně navštívila mýho kožního a ten mi předepsal antibiotika, protože já jsem to korekne nechtěla z důvodu toho, že bych během té léčby s tím koreknem musela užívat hormonální antikoncepci a já jsem jako dost
proti hormonální antikoncepci, takže to jako nepřicházelo vůbec v úvahu. Takže jsme vyzkoušeli ty antibiotika a díky bohu to zabrala a měla jsem poměrně čistou pleť a teď mám jenom nějaký pupínky vždycky, když mám třeba cyklus, tak se mi to podělá, nebo teď, když jsem jako měla zkouškový a byla jsem hrozně ve stresu, tak mi naskákalo třeba milion pupínků. Každopádně mě na tu pleť nejvíc funguje to necpat, na to zbytečný skincare produkty a použiju toho fakt minimálně. Takže reálně celá moje rutina ráno je taková, že používám vodu studenou, tou si umyju celý obličej, nepoužívám žádný cleanser, nic. Si na to dám vlastně na kožní bariéru tu Centelu, nevím, jak se to vyslovuje, každopádně to. A potom na to aplikuju hydratační krém a samozřejmě SPF-ko. A tím to jako fakt celý konec. Co se potom týče nějaký mojí večerní rutiny, tak s tím asi úplně nepomůžu, protože já používám věci, které mi předepsal můj kožní lékař. Předtím si vlastně vždycky smiju make-up cleanserem od CeraVe, který je na acne prone skin, takovej zelinkavej, a potom si na to dávám jenom právě tu vodičku jako toner a následně to teda používám samozřejmě nějaký hydratační krém a potom mám ještě takovou mastičku, jmenuje se to Belacne a je to nějaká jako účinná látka a to používám tak jako 3krát týdně, protože má to vlastně aktivní látky a ta pleť se potom zatěžuje. Každopádně to mi nejvíc pomohlo. Pak samozřejmě se o tu pleť snažím starat i tím, že nejím šíleně jako průmyslově zpracované potraviny, protože to mi taky docela dost zhoršuje pleť. Jako letošní zkouškový, kdy jsem jedla fakt jako nekvalitní čokolády a moje pleť byla na tom úplně šíleně. Takže to jsem jako vyřadila a snažím se užívat jako probiotika, pít samozřejmě hodně vody. Já teda osobně doporučuji fakt návštěvu toho dermatologa, ale takovýho, který bude ten problém řešit fakt komplexně. A nejenom, že vám předepíše právě třeba to kurekne nebo nějaký jako jáky, vodičky, něco, co vám fakt jako poškodí tu kožní bariéru, ale že se vám bude prostě komunikovat a vím, že to je fakt těžký najít někoho takového, ale hrozně to stojí za to. Mě to fakt totálně vyléčilo prostě můj obličej a já jsem teď strašně šťastná a spokojená, protože lidi, kteří akné neměli, tak podle mě jako netuší, jak strašný to je. Já jsem se třeba fakt dřív odličovala pod mě, protože jsem se na sebe nechtěla koukat. A vždycky jsem jako brečela, když jsem se koukala na svoji pleť a hrozně mi to ubíralo sebevědomí. Takže chci jenom říct, že se to zlepší. Samozřejmě jako těch příčin u toho akné může být nespočet. Jo, to je prostě až šílený. Může to být hormonální, může to být stravou, může to být stresem, může to být jako vyloženě takový ty plísně, ne? Trudník, takový tak vám to zalízá, takový ten roztoč, který zalízá dovnitř do poru a ucpává je. No prostě toho může být nespočet, nekvalitní kosmetika, cokoliv. Takže si fakt jako najděte to, co vyhovuje vám. To, že něco vyhovuje někomu, neznamená, že to bude vyhovovat někomu jinému. Co se týče třeba nějaký fakt jako každodenní péče. Takže to je asi tak jako všechno. Co jsem chtěla říct ohledně toho akné, já se teď jdu teda domalovat a potom půjdu na procházku, protože jako miluju to sluníčko venku. Já jsem fakt člověk, který miluje sluníčko, miluje jaro, miluje jako teplo, miluju kytky, miluju prostě všechno, co se tohohle z toho týká a už se fakt nemůžu dočkat. Mně přijde, že mi odchází úplně moje zimní deprese, kterou mám každý rok a už jsem fakt jako unavená z toho, takže doufám, že už bude jako jaro co nejdřív. Toto je můj finální look, já potom ještě smiju tohleto, protože mám na sobě Lip Ivy od NYXu a ono to funguje jako lip stain. Takže tam teď třeba tak jako 10 minut mít budu a potom to vlastně smiju a zůstane mi tam ta barva. A tohle odstín 09 Blush Rush, jo. Takhle teda potom vypadá ta pusa, když smiju z toho ten lesk a je to hrozně hezký lip tint. I love it so much. Mám z toho fakt radost. Já se aktuálně připravuju na procházku a sedím tady na zemi, protože si myslím, že každá žena potřebuje takovej ten čas na zemi. Jakože na podlaze. Já nevím proč, ale prostě to je podle mě nějaký jako fakt vědecký. Nicméně, já jsem sama doma. Mám takovou guilty pleasure a to je zpívat. Já to vůbec neumím a nejde mi to. A fakt jakoby mamka říká, že to je fakt tragický.
Takže já miluju čas, když jsem doma sama a zapnu si Sing to Piano a zpívám karaoke. A cítím se jak popová hvězda. Ale podle mě to je fakt strašný. I love it. No, takže jakoby tak no. Každopádně půjdu na tu procházku, ať stihnu to sluníčko, protože já jsem jako tak trošku spala. Tím, jak jsem nespala moc v noci, tak jsem si to vynahradila během odpoledne. Takže není čas ztrácet čas, zvedáme se a jdeme se procházet ven. Procházku asi točit nebudu, protože si to chci užít. Většinou si pouštím nějaký podcasty nebo tak, ale možná natočím třeba sebe. takže to je jakoby tak. Fun fact about me. Já teď jedu cvičit do fitka a tohle je můj outfit, mám takhle tuhle BBL jacket a potom mám takhle legíny z Ionu, ještě podprsenku z Ionu a jdu cvičit nohy, každopádně ve fitku natáčet nechci, protože mi to přijde takový neúctivý, jelikož tam bývá vždycky dost lidí a já to nemám hrozně ráda. A pak musím jít ještě tankovat. Což nesnáším tankování. Jsem úplně KO. Jela jsem nohy a už nemůžu. Teď půjdu ještě na pás, jdu si číst knížku a pak jedu domů a jdu umřít. Já si jdu dát teď vanu a jdu si umýt hlavu, potom se připravím ke spánku a půjdu spát, protože zítra jdu do práce. Takže konec tohohle vlogu. Moc doufám, že se vám to líbilo a že vás to bavilo. A dejte mi vědět, jestli mám pokračovat, nebo jestli jakoby to nestojí za nic. Jo, já to vezmu. Ale mě to osobně hrozně baví a budu ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu. A mějte se krásně, buďte na sebe hodný a pa!